Dobrý den, děkuju za pozvání. Jsem rád, že jsem byl za Michalem, protože jeho skvostnou kariéru sleduju od prvního výběrového řízení, jehož jsem byl členem, tak to jsem moc rád, že se to v tom Brně tak daří. A toto je Buffalo Bill a já to ukazuju proto, protože tu přednášku, její úplně první kostru, jsem udělal, když jsem byl už druhý den v Kyjevě na jaře a měl jsem nachystanou přednášku, co všechno je potřeba jakoby udělat a ty detaily, jak je to prostě strašně důležitý. A když jsem tam byl ten druhý den a viděl jsem tu realitu, tak jsem si říkal, ty lidi, vlastně ty architekti a ty studenti potřebují slyšet vlastně úplně něco jiného. Oni potřebují slyšet, že ta věc má smysl. Jo? A přes noc jsem to nějak předělal a od té doby to vylepšuju, až vlastně je to ještě takový bohatší a je to nějaká moje přednáška ve středu. A tohle je jenom taková ochutnávka a Buffalo Bill, to je o tom, že jsem si v tom Kyjevě myslel, že když člověk zažije nějaký dobrodružství, tak potom jako ten Buffalo Bill jezdí po tom světě s tím cirkusem a všechno to pořád děluje. A už si to nemyslím a je to poslední verze s Buffalo Billem. A to vám slibuju. A teď jenom kousíček přečtu, protože jsem se to snažil sformulovat nějak smysluplně a vysvětlím, přestože potom to, co následuje, je něco, co nazývám teď v tom textu osoby a obsazení. A vlastně si myslím, že to je taková naše jakoby velká nemoc, daná prostě velkou praktičností našich národů. A že vlastně hodně vlastně vnímáme tu rovinu osoby a obsazení. A každý ten příběh má samozřejmě nějakou režii, má nějakou dramaturgii, má scénář a má samozřejmě nějakou předlohu. Jo? A sám jsem v tom, nechal jsem to tam, v tom prvním Buffalo Billovi podlehl tomu, co když si pustíte televizi, tak to tam furt máte. Vlastně jenom osoby a obsazení. Úplně výjimečně tam vystoupí pan profesor Sokol nebo někdo takový ráže, aby mluvil o tom scénáři, jo, nebo dokonce ještě o něčem, co je dál. Takže v souvislosti vlastně s logikou čínský detektivky, kdy si na začátku dovíte, kdo je vrah a potom sledujete tu cestu, tak vlastně bych řekl na začátek ten závěr toho mýho bádání. Moje zkušenosti v této fázi nenabízí odpovědi, ale umí definovat otázky a úkoly. Kombinace územně správního dělení města, volebního systému a krátkého volebního období způsobuje, že Praha nemá vnitřní sílu přenastavit své vlastní fungování. Jeden z konkrétních palčivých problémů. U něj lze očekávat, že se v příštím volebním období stane stěžejním tématem, je otázka dostupného města. V důsledku chyb systému a rozvoje občanské společnosti dochází k eskalaci problému nedostatku bytů a jejich dostupnosti. Celá otázka zablokovaného územního rozvoje a nedostatku bytů se komunikuje převážně nevhodně v kategorii, kterou popisuju jako osoby a obsazení. V debatě se zcela pomíjí, že každá dobře či špatně zahraná hra má svoji režii, dramaturgii, scénář a často i předlohu. Za viníka celé situace jsou pak označovány osobnosti s nálepkou dle barvy stranické příslušnosti. To není úplně podle starostů nebo koalic. A pravda je to však pouze částečná a z hlediska dlouhodobého fungování významného města vlastně marginální. V případě soustavného neřešení orgány municipální politiky bude pravděpodobně nutný zásah z úrovně státu. Ostatně máme pro tento postup silný precedens v podobě ustanovení státní regulační komise v roce 1920, byť se tento případ týká pouze zpracování regulačního plánu a řízení jeho realizace. Správa města má převážně horizontální úroveň. Hlavní město Praha má v současné době 57 městských částí, primátor je v radě města první mezi rovnými, voleným orgánem je zastupitelstvo kraje, v něm jsou dlouhodobě významnou měrou zastoupení politici městských částí.
V celém městě na obou úrovní celoměstské i městských částí je úhrnem cirka 1200 volených zástupců. Je to nějak 1155. Ztrácí se vnímání města jako celku, což se markantně projevuje na schopnosti města realizovat významné infrastrukturní investice. Hovořím o úrovni Prahy. Myslím, že podobně by se to dalo definovat na úrovni státu. A vlastně v té struktuře té země si myslím, že jsou vlastně nejzdravější menší města, čím víc jsou vzdálený od těch velkých měst, tím lépe, v kterých dle mého soudu funguje něco jako falešná přímá volba starosty. Protože je tam omezený počet kandidátů, kteří jsou schopni a ochotni tu věc vykonávat. Tak a teď, to je ten závěr, a teď zkusíme zábavné osoby a obsazení. A my když vlastně se Zdeněk Tůma chystal na, k volbám, tak nějakým způsobem kontaktoval tady množství architektů na fakultě, kteří mu ve větším týmu říkali různé chytrosti. A já tak trošku z legrace říkám, že možná kdyby přišli komunisti, že bychom jim to možná řekli taky, nejsem si úplně jistý, ale nikdo jiný se nezeptal. A my jsme tenkrát vlastně v tomto roce řekli, že má být nějaký nový plán, že mají být nějaký stavební předpisy, že se má věnovat veřejnému prostoru, že má vzniknout nějaký restrukturalizovaný úřad, že má být jakási ozvučná deska, které se komunikuje rada s nějak odvodovou veřejností a že má být nějaký infocentrum, který má za úkol vlastně vysvětlovat a ukazovat, co se ve městě děje. Takže tohle vlastně tento pán, všimněte si, jaký krásný fotky jsem vybral. A tak to vypadá Zdeněk Tůma po vyhraných volbách, když vznikla koalice ODS ČSSD. A těsně potom. A následně vlastně mládenec, který tak vždycky vedle něho seděl a zapisoval si, my jsme dlouho nevěděli, kdo to je, Tomáš Hudeček vlastně vstoupil do té zodpovědnosti. Jo? Překonal vlastně ten strach a vstoupil do té zodpovědnosti, už to tady říkalo několik lidí. A nebudu to, dneska to není důležitý, ale důležitý je, že to je v období, který je typický tou vlastně složitostí, volalitou. Jo? Byl to vlastně před období, vlastně před krizí, jo? Nebo už vlastně nabíhala krize, velmi složitý. Jo. Odehrálo se spoustu první ředitel institutu Tomáč Tibor, začátek metropolitního plánu, cena za mapové aplikace, manuál tvorby veřejných prostranství, určitý období jakéhosi úspěchu a nastavení prostě různých standardů. Zapomněl jsem doma e-mail, který jeden z občanů poslal nedávno paní primátorce, ať se zasadí o zrušení manuálu veřejných prostranství a pražských stavebních předpisů. Čili to, co mně přijde vlastně jako hrozně cená věc, není úplně sdílená možná všemi. To je kancelář veřejného prostoru a práce na veřejném prostoru. Spoustu lidí na tom pracovalo, témata, které směřují k nějakým otázkám, jak komunikovat s veřejností. A v strategický plán, zvlášť jeho první část, na kterém pracovalo spoustu lidí, kteří tady dneska sedí, v té analytické části, která vlastně už tenkrát definovala otázky, které se později stanou aktuální, jak už jsem před chvíli hovořil o dostupnosti. Vlastně pokusy aktivovat ten veřejný prostor, popravdě, abych první vlastně uzavření nábřeží provedl automat ještě za ODS a tohle bylo vlastně třetí pokus práce vlastně s tímto prostorem, třetí, jestli se nepletu, poslední. Tohle je kultovní fotografie
protože všechny pány tam poznáte, Radim Perlín, strategický plán, tamhle sedí někde vzadu, Honza Kassel, Tomáš Hunešek, Tomáš Tibor, Adam Gebrián, tady někde sedí Adriana Krnáčová. A nový přístup, otevřenost, koncepčnost. Pražské stavební předpisy, úplně jenom krátce, Ondra Boháč o tom ještě trošku pohovoří, ale tohle je první verze, kdy se tým, který sedí tamhle ve třetí řadě, ve čtvrté řadě, věnoval tomu, aby vznikla tato první verze, určitý, to všichni znáte, ale jenom vlastně principy. A tato věc vlastně tu věc té první fázi položila. Jo, my jsme nějakým způsobem všichni nějak podcenili moci vlastně toho, určitý části toho sektoru. A vlastně reklamní lobby ovlivnila volby, ovlivnila atmosféru ve městě a vlastně byl to docela vážný karambol, který hned po těch volbách, tohle kdybyste nevěděli, to je otázka o slunění. Sbíráme síly a ještě se do toho pustíme, myslím. A vlastně po těch volbách způsobila pád prvního ředitele, vlastně nejasnosti kolem pražských stavebních předpisů, skvostná fotka Pavly Melkové v době, kdy vlastně ředitelovala IPR. A chtěl jsem jenom říct, že tato křehká dáma vlastně zajistila v kontinuitu vlastně toho předpisu. Jo, vlastně to jako velmi jakoby soustředěným úsilím a spoluprací vlastně v tom kritickém období přenesla vlastně tu věc dál. Jo. A na vlastně zapojení v občanské společnosti vlastně do toho problému slavná fotografie, vepředu stojí Jaroslav Zima, sedící tamhle v zadní lavici, myslím. A vlastně okamžik toho strachu, jestli vlastně to zkusit nebo ne, jo, jestli... A přišlo mi, že když do toho nepůjdu, tak prostě nemůžu potom nikomu vyčítat, že to prostě jako dopadlo nějak špatně. Jo. A vlastně pokračování toho procesu, který neměl vlastně jakoby takovou jako, nebyl tolik radostný, ale prostě pokračoval dál. A když to srovnávám s tím Kyjevem, tak v násobně lepších podmínkách. Jo. Sympatický starosta Kličko je zároveň největší developer ve městě. Je to prostě velmi složitý, jo. Čili debaty, to je, jak říkal Michal, to je doklad, že byly ty debaty, jo. A mladí architekti, vlastně strašně aktivní, vytvořejí prostě z kuličky, ne, vytvořejí z mála hodně, jo. A vlastně v aktualizovaný pražský stavební předpisy s aktualizovaným odůvodněním. Kdo má tuhle verzi, tak si musím skupte novou, je tam chyba tisková, jo. Potom to musel udělat dotisk. A je to, jak je to, paní primátorka se vlastně za tu věc postavila. Tohle je z oslavy. Jarda Zima mě tam tak rozesmál, že jsem si myslel, že mě odvezou do nemocnice. A manuál participace, vlastně další věc, která vznikla, různé akce, moje odvolání po práci vlastně komise, která měla zkontrolovat plán a vlastně ta věc dopadla docela dobře. Pro mě to v tu chvíli bylo určitý jako osvobození, jo. Jako ta věc jako v určitých podmínkách nejde jakoby táhnout dlouho, ale vlastně tohle je jediná nepovedená fotka, myslím.
Vlastně to bych chtěl poděkovat všem kolegům tady na té půdě vlastně neuvěřitelnou kolegialitou a vlastně oporou té veřejné společnosti, té občanské společnosti nebo té části té odborné veřejnosti, tou vlastně vlastně došlo k nějaký jako kontinuitě. A teď nevím, to je Ondra Boháč, který bude vystupovat za chvíli, všimněte si, že je mnohem hezčí. A pokračuje dál plán. Roman je sice vyčerpaný, ale zlatí orly vydrží hodně. Strategický plán, návrhová část, aktualizace 2016, otevřené informační centrum. Nevím, jestli něco z toho, co jsme říkali na začátku tomu bankéřovi, se nestalo. Vlastně skoro všechno se stalo. A je to práce prostě mnoha lidí, s podporou mnoha lidí ve veřejnosti, společnosti. A je to vlastně mnohem lepší, než to vypadá. Je to proces, který nebude úplně jednoduchý, ale těšíme se na něj. A jenom úplně chci říct, že vlastně v poslední dvě věci, mám ještě Honzo dvě minuty? Určitě. Jo. Vlastně v nedávné době vyšla zpráva OECD, tohle je vlastně z toho, to je doklad toho, že OECD to skutečně projednávalo, prosím vás. A je z toho nějaké doporučení. A já bych vlastně v této chvíli chtěl navázat trošku na to, na ten první slide, kde byly ty věci, které se mají udělat. A ty věci, když se na to podívám zpětně, tak v něčem jako byly hrozně důležitý. My jsme tím strašně žili a je to prostě skvělá věc. Ale oni neměli to poznání toho, co říkal ten Michal Sedláček, těch sedm aktérů. My jsme v té věci jako převážně vstupovali z akademické sféry a tam míra té idealizace v toho prostředí byla vlastně strašně silná. Ale byl to možná jeden z předpokladů, jak jako do toho vstoupit. Jo? A vidím tři takové věci, které si myslím, že se zase budou na dalším slajdu jako první a zatím se na ně nikdo moc neptá, ale myslím, že začne a že to souvisí s tím OECD, který vlastně to trošku jinýma slovama říká taky. A navazuje to na všechny ty věci, které byly zpracované, včetně té analytické části strategického plánu. Jsou takový, Jan Jehlík používá triády, já jsem to prostě začal používat taky, protože mě to přijde hezký. Čili tohle nejsou Jehlíkovi, ale Hlaváčkovi triády a jsou to nějaký výzvy nebo možná hrozby. A první je ztráta jedné z nejvyšších kvalit Prahy, kterým je její sociální prostupnost, která je tvořená relativně dostupným bydlením. To je výzva nebo hrozba, podle toho, jak tomu přistoupíte. Druhý je vztah k regionu a nekoordinovat vzájemných vztahů a proporční rozvoj, udržitelný a proporční rozvoj města a regionu. To je zase výzva nebo hrozba. A třetí je poloha Prahy na infrastrukturální mapě Evropy. Teď plánujeme cestu do Mnichova, tak to uvedu jako příklad. Do Mnichova, který je vzdálen asi 400 kilometrů, jede vlak 6 hodin. A obrovská investice do tunelu u Plzně, se jmenuje nějak ten tunel, jsem zapomněl, tento čas zkrátí o 9 minut. A úplně poslední, a děkuju za pozornost, protože ty, co mě znají, tak se teď ptají, kde je ten biblický citát, že? Takže mám ho. A je to příběh z Evangelií, který popíšu trošku volně, a tam je situace, kdy Mesiáš z jedné osoby vyžene zlého ducha. V té kraličtině je to démon, jo? A uvnitř té osoby je vlastně prázdná místnost, ten duch je pryč. A když ta osoba, nebo tam je vlastně si je řečeno, že když ta osoba do té vyprázdněné místnosti neumístí něco pěkného, něco pozitivního, tak ten duch
si najde 10 svých kamarádů a vrátí se. A naším úkolem jako architektů, politiků a všech je udělat všechno pro to, aby se tam ten zlý duch s těma kamarádama nevrátil. Děkuji za pozornost.